Dobrý den, milí diváci. Po 14 dnech vás vítám u vysílání radničního okénka. O prázdninách v pondělí 17. července se na svém mimořádném zasedání sešli zastupitelé města. Jediným bodem jednání byla možnost získání dotace na vybudování atletického oválu. Zastupitelé města se sešli mimořádně z toho důvodu, že i když v červnu rozhodli o tom, že z vlastních finančních prostředků vybudují atletický areál, respektive jeho rekonstrukci, modernizaci, tak nyní byl vypsaný dotační titul. Zastupitelé města se sešli proto, aby schválili podání žádosti o tuto dotaci a v případě, že dotaci získáme, tak se nám podaří vybudovat atletický areál ještě za levnější peníze, co se týká městské kasy, takže bychom mohli ušetřit asi 20 milionů korun. To je částka, o kterou žádáme. A můžeme zmínit, jaké jsou celkové náklady na vybudování atletického oválu a jak by měl zhruba vypadat? Celkové náklady na modernizaci celé té lokality, protože to se nejedná jenom o atletický areál nebo atletický oval a veškeré sportoviště, které s tím souvisejí, ale je to třeba i závlaha trávníku, který tam je, a i vybudování celého zázemí, tak celkové náklady vyjdou asi na 36 milionů korun. V případě, že bychom těch 20 milionů získali, tak by to město stalo 16 milionů korun. A má město nějaký termín, do kdy chce atletický oval dokončit? Ano, tento termín je již daný, protože tak, jak jsem říkal, v červnu zastupitelé schválili, že bychom to vybudovali i za vlastní peníze. Je již vybrán zhotovitel, je podepsaná smlouva a do 31. července příštího roku by měl nový atletický areál být vybudován. Na Masarykově ulici v současné době probíhají práce na více než kilometr dlouhé cyklostezce, která povede od zdravotní školy k novému hřbitovu. Původní chodník byl již za hranicí své životnosti. Součástí cyklostezky bude i nově osázená zeleň a moderní veřejné osvětlení. Cyklostezka bude široká necelé 4 metry a téměř v celé své délce bude rozdělena do dvou částí. Pruh z asfaltobetonu bude určen pro cyklisty. Pás ze zámkové dlažby budou využívat chodci. O této jedné z nejdůležitějších investic letošního roku se v Havlíčkově Brodě hodně hovoří. Bohužel je mi moc líto, že velmi často je to negativní náhled a negativní komentáře, které slýcháme i z řad občanů. Já si dovolím nesouhlasit s tím, že se jedná o stavbu zbytečnou. Domnívám se, že kdo tady po chodníku chodil a ví, že 50 let využívané dlaždice byly velmi opotřebované, že se nenechalo kloudně po tom chodníku chodit, tak my jsme byli ve městě rozhodnutí, že ho opravíme. To, že nám šířkové parametry umožňují instalovat ještě i cyklostezku, myslím, že není nic proti ničemu. I kdyby dva cyklisté, kteří jedou po Masarykově ulici, buď přímo po silnici nebo po chodníku, byli převedeni na tu cyklostezku, tak to má smysl. Rozhodně na straně bezpečnosti to stojí. A když už jsme cyklostezku teda nakonec také uvažovali a byla-li nám dotace přislíbena, no tak bychom byli hloupí, kdybychom přece toho nevyužili. Myslím si, že ta investice má smysl. Pěší budou mít 1,8 metrů pro sebe, druhý pruh bude pro cyklisty a více než kilometr vlastně této trasy bude určitě na straně bezpečnosti cyklistů, ale i chodců. Stavební práce na chodníku na Masarykově ulici, které nelze provádět za provozu, se bohužel neobejdou bez omezení pro chodce. Velmi se omlouváme všem, kteří potřebují ke hřbitovu se dostat, protože je to velmi improvizované a je jeden úsek, ten poslední mezi parkovištěm u hřbitova a benzinovou pumpou OMV, velmi kritický. My máme dohodu s stavební firmou, která realizuje stavbu, že by v průběhu prvního týdne v srpnu, zhruba za 10 dní, měla být tato část uvedena do předčasného užívání, aby od benzinové pumpy směrem k parkovišti se nechalo pojít, aspoň projít po tom úseku cyklostezky, který bude vyasfaltován. Takže aspoň v tom nejhorším úseku bychom nějak mohli víc vstříc v řešení tohoto problému. Právě v celém úseku od křižovatky s Husovou ulicí, od zdravotní školy až sem ke hřbitovu, nelze tu trasu chodníku, který se opravuje, používat. Na webových stránkách města Havlíčkův Brod je znázorněná obchůzná trasa. V podstatě jde použít druhý chodník na druhé straně až k tomu inkriminovanému úseku u těch marketů, u benzinové pumpy, kde je potom vedena náhradní cesta směrem k vodárně, k Lázničkově.
Karlově stráni a dostat se do zadní brány hřbitova. To je velmi krkolomné a nepříjemné, leč jiné řešení nešlo. Právě jak jsem před chvílí říkal, bude tento úsek aspoň nahrazen zhruba do 10 dnů tou improvizovanou trasou, která by měla být dopředu vlastně připravená pro náhradní užívání v rámci prostoru té stavby. A přímo ke hřbitovu je možné dojet i městskou hromadnou dopravou, a to autobusovou linkou číslo 8 a 9. Celkové náklady na vybudování smíšené cyklostezky činí 15 milionů korun. Město na tuto stavbu získalo dotaci z evropských fondů ve výši 90%, tedy zhruba 13,5 milionu korun. A zbývající 1,5 milionu uhradí radnice ze svého rozpočtu. Ředitelství silnic a dálnic začalo v úterý 24. července opravovat třetí, poslední úsek Humpolecké ulice. Řidiči jedoucí ve směru do centra města projedou jednosměrně po volné části komunikace. A v tomto směru nebude doprava omezována a trasu projedou vozidla všech hmotnostních kategorií. V opačném směru, tedy na Humpolec, budou využívat řidiči krátkou objízdnou trasu ulicemi Na Písku, Sázavská a Na Bojišti. A v tomto směru budou po objízdné trase pro osobní automobily jezdit pouze vozidla do 3,5 tuny. Pro větší vozidla budou stanoveny jiné náhradní trasy. Změny se v této fázi oprav dotknou i autobusové zastávky, která bude přesunuta do blízké ulice Na Písku. Více informací najdete na úvodní straně webu města www.muhb.cz. Dalšími sportovci, kteří si zaslouží poděkování vedení města za vzornou reprezentaci Havlíčkova Brodu, jsou členky souboru scénického tance ze základní školy Štáflova. V celorepublikové soutěži Česko se hýbe získali první místo. Začalo to moderní gymnastikou a protože holky byly velmi šikovné a velmi dobře slyší hudbu, tak jsme zjistili, že by bylo dobré začít tancovat a z toho vznikl právě scénický tanec, který je z prvky moderní gymnastiky, z prvky baletu a musí vyjadřovat nějaký děj a ta hudba musí podporovat to, co ty dívky tančí. Takže těch choreografií já už mám za sebou spousty, já nevím, 7-8 velmi úspěšných choreografií. Dívky se furt obměňují, protože deváťačky odchází a zase přichází mladší a každý rok se snažíme, aby ta choreografie byla jiná a zase pro ty dívky zajímavá, protože kdyby se jim nelíbila, netancovali by tak krásně, jak tancujou. Vytváření choreografií není jednoduché. Náměty vymýšlejí nejen paní učitelky, ale podílejí se i děvčata. Některý rok najdu hudbu a hned mi v hlavě se začnou jako dít věci, co by na to mohli cvičit. A někdy zase vymyslím název a hledám zase hodiny a hodiny na internetu hudbu. No. Takže je to po každý jinak. Někdy vidím oblečení a vím, co budou tancovat, ale nevím na co. Takže po každý to vznikne jinak. Je to takovej náhlý nápad, bych řekla. Náhlý nápad. Základ je vždycky o tom, co vymyslí paní učitelka Folvarská a postupně se do toho vlastně vkládají náměty. Jak od dívek, tak to, co vidíme na internetu, sledujeme i různé moderní gymnastky, nejenom tanečně, ale opravdu sestavy akrobatické a i z toho vlastně se čerpá. Členkami tanečního týmu se děvčata stávají v útlém školním věku. Oddíl se skládá zhruba z 20 tanečnic. U nás začínají holčičky na gymnastice v přípravce a pokud mi řeknou paní učitelky, které nám pomáhají, že jsou šikovné, tak já se na ně jdu podívat a pokud se mi opravdu líbí, tak si je potom vezmu k sobě a pak se můžou účastnit právě i tady toho scénického tance. Takže máme ještě spoustu jiných gymnastek na Štáflovce, ale ty to dělají třeba pro radost, rekreačně a tyhle ty jako nadanější, já bych řekla, že jsou všechny šikovné, ale tyhle nadanější si potom beru pod křídlo, snažím se je vést nějak dál i v gymnastice, i právě v tomto scénickém tanci. Stává se, že jedem na soutěž bez jedné nebo bez dvou dívek, bez tří, podle toho, jak jsou indisponované, nemocné nebo někam cestují daleko. Potom jsme flexibilní a měníme tu choreografii v průběhu roku tak, jak potřebujeme, měníme místa a proto ty holky jsou velmi, velmi šikovný, že třeba hodinu před soutěží to změníme a oni to na tom zacvičí, na tom place. Což je úžasný. Dívky jezdí společně na soustředění, kde se učí především vzájemné spolupráci a upevňují sounáležitost týmu. Máme sportovní soustředění, na kterém se děvčata seznamují nejenom po stránce toho, co umí, ale i jaké jsou. Takže děláme různé hry, soutěže, aby vlastně se poznali, aby dokázali spolupracovat. A jak řekla už paní trenérka, je ta spolupráce velice důležitá a hlavně ty děvčata si sobě musí věřit. Protože jsou tam prvky, které vymýšlí
obtížné na zvedání dívek a pokud by si vzájemně nevěřili, tak by vlastně ten prvek nedokázali zacvičit nebo zatančit. Za úspěchy stojí tvrdá práce. Tanečnice trénují 3x až 4x týdně. Na moderní gymnastiku mají vyhraněné 2 tréninky a třetí trénink je vlastně k té choreografii, k tomu tanci. Některá děvčata jezdí ještě na speciální trénink do Jihlavy, takže 4x týdně trénují moderní gymnastiku. Nejvíc asi dá nám vždycky zabrat to vymyšlení té choreografie a proto jezdíme teda na to týdenní soustředění, kde ten čas je a máme možnost se tomu věnovat, že tam ty nápady prostě tak plynou a i ty děvčata velice rychle, jak říkala kolegyně, nasávají a velice dobře si pamatují to, co cvičíme, protože od rána vlastně do večera se té choreografii věnujeme. Mezi významné úspěchy oddílu scénického tance patří titul několikanásobných mistryň České republiky na MIA festivalu aneb Sportem proti drogám a nedávné první místo v soutěži Česko se hýbe. Na závěr dnešního vysílání pro vás máme pozvánku na 4. ročník Havlíčkobrodského půlmaratonu. Ten sice proběhne až v sobotu 23. září, ale už teď pro vás máme připravený rozhovor s brodským atletem Jiřím Brichtou, který se na trať půlmaratonu také připravuje. Z trati jsem nadšený hlavně z toho důvodu, že v Havlíčkově Brodě, kde bydlím a kde nejvíc trénuju, myslím si, že je ideální i pro člověka, který nemá úplně top kondici, protože opravdu je vybraná, aby byla rychlá. Je na tom hezký, že se potkávají běžci tam i zpátky, takže si můžete zafandit s kamarádama, pozbudit se. Diváci vás uvidí několikrát na trase, takže ideální opravdu pro každého, není tam žádný těžký stoupání, takže je čas si vyzkoušet půlmaraton. Pokud děláte nějaký sport, klidně i kondičně, můžete si tento závod vyzkoušet. Půlmaraton ještě není tak hrozný jako maraton. Přece jenom tady se bavíme o 21 kilometrech a pro nějakého hobíka, dejme tomu čas 2 hodiny nebo 2:30, by se mohl prostě pro sportujícího člověka dát. Bez přípravy by ale do závodu nikdo nastoupit neměl. Kdo s tím myslí jakoby s půlmaratonem něco vážně, tak je potřeba aspoň, bych doporučil, nějaký 2měsíční trénink. Stačí asi běhat pravidelné běhání, podle mě by stačilo, aby si člověk šel 3x týdnu zaběhat, 2x půl hodinky a jednou o víkendu si dal nějaký delší běh, aby to tělo naučil opravdu, že bude pak v zátěži k těm 2 hodinám. Závod se stejně jako v minulých ročnících koná pod záštitou města Havlíčkův Brod. Předpokládá se s účastí 750 závodníků. Koná se tady na cyklostezce podél řeky Sázavy a hlavní zázemí je v areálu Plovárenská. Takže bych ráda určitě pozvala všechny běžce a účastnit se můžete v hlavním závodu nebo ve 2členných až 3členných štafetách. Pro nejmladší účastníky budou připraveny dětské závody, které jsou díky rostoucímu zájmu rozšířeny do 6 kategorií. To se vlastně jedná o trať kolem areálu Plovárenska, taková menší trať je to a děti si to užívají, protože opravdu je o to zájmu. Už teďka máme přihlášených 62 dětí, kapacita je 180 a máme i pro děti připravené dětské medaile za účast, velice krásné, takže já si myslím, že děti si přijdou určitě na své. Kromě závodu je pro děti připraven i bohatý doprovodný program. Online registrace pro příjem přihlášek končí 21. září. Pokud budou volná místa, tak se můžete registrovat i v den závodu. A pokud se stihnete registrovat do 10. září, tak dostanete navíc tričko s logem závodu. Všechny potřebné informace najdete na stránkách www.hbpulmaraton.cz. Děkujeme vám za pozornost, přejeme vám hezkou druhou polovinu prázdnin a za 14 dní se těšíme na viděnou.